Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch v Robloxu a najdete ho jako Makouškovy krtečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. A já jsem Maky, jak tělás dneska se u Robloxu zase máme tady Obi. S Vandou. Jo, ahoj. A minule jsme skončili na dvoustý stage. Ano. A pokusím se dostat dál. Jo, a jelikož jste měli prostě zájem zase o další díl, tak ano, je to tady. A já to podkazím. Co se děje, hej Maky? Venda se tady ještě udělala, jak to koukám, tak nové... Co nové? Maky? No. Co nové? Ty vole! Já furt čekám, co z Maky vypadne, co mám novýho. Nově stojíš. Jo, to jsem si právě přehodil. Oh, dobré. To je nějaký těžký už, co to je? Já nevím! Proč nás to nechce pustit dál? Z toho ani nedotknu a vtf? Já se to fakt ani nedotknu. Proč to tak je? Co to je? No nevím. Já se k tomu ani nepřiblížím a ono mi to prostě hodí. Hej, co to je? Makino! Tady jde vlastně celou dobu si myslím. Dobrý. O, super. Oh. A pak, sakra, ono to tam ještě jednou. Po čem, že mám chodit? Po fialový, jo, aha. Ano. Já jsem chodil po tý žlutý, jo. A ty jsi nevšiml, že ti to vrací? No, nevšiml. Bože, doufám, že samozřejmě jako, že teď Venda dostal už menší rage, tak doufám, že na tom nebudem už podobně. Já můžu, nemůžu líst. Ahoj. Proč jsem tak velký? Já nevím. Ben... Díky! Co? Jak? Tak to bylo nefér. Skoč mi na hlavu. Pojď, vypustím tě. Co? Tak si to zaskákej. Já to vyskákal normálně, nečko, v pohodě. Tak fakt. Jo? Ty vogo. Dobrý. To mi jako ani nepoděkuješ. Děkuji, samozřejmě. Tak si myslím. No vůbec doufám, že nás nic nebude čekat, nic velmi těžkého. No já se jako bojím, co bude tam nahoře, protože jako, pro mě jako... zrovna začátek. Jo, víš, asi budem jako, padat. Že se dostaneme do nějaký vyšší stage, já předpokládám, že tam bude prostě zase něco obřího, něco hnusného, který mě nebude mít rádo, jako. No, uvidíme. Vždycky mi pod video tohleto přes, jakoby s Obi, tak mi vždycky píšete, já jsem v tomhle tam, v týhletý stage. Strašně hodně ty jste. No docela jako jo, docela jako magoři občas. Jakože jo, museli jste nad tím fakt strávit asi hodně času. Ne, oni jsou úplně lepší jak my, víš Maky, oni nejsou jak my. Jo, že neumírají jako my. My jsme jako ty dementi, který prostě se to nedávají. A jak aspoň, že si to přiznáme, že jo. Jo, to je pravda. Boha, už budu skoro na konci. Nebo doufám, že už bude konec brzo. Jako docela dost vysoko skáčem a nechci jako teďko spadnout, jako no, spadnu, nápodobně. To se mi jako moc líbit nebude jen tak. Tak ti možná ještě doženu. Jo, to asi jo, já teď skáču pomalu. No jako já taky jo, ale... Ne, ty právě skáči strašně rychle. Super. A, jsi tady první. Checkpoint. A proč mi to nebere checkpoint? Taky ti to nebere, viď? Ne. Když taky minula nebral, teď mi to taky nebere. Halo. Dobrý, jdi dál a vezme ti to. No jen aby. Fan obě dva. Ah, dobré. Proč je to zase tak obří totál? Makinec. Halo. Aha. Jo, je to fakt obří. Proč odpadám? Dobrý. Hele, tvoje oblíbený. Ne. Já furt padám. A proč padáš? Proč padáš? Blbý kostky. Blbý kostky? Jo. Chudinko. Dobrý, mám to. Takže moje oblíbené, jo, říkáš. Ano.
Jo, to je v cajku snad. Sakra, na co mám skákat? Na to červený? Ne, na to červený ne. Prej v cajku, jo, jasně. Co? Už jsi spadnul? No. Jo? Proč se mi směješ? Konečně něco, co mi jde. A to mě ne. Jo, a je. No co, tak z toho mám jenom radost. Nemáš rád, že mám radost? Ne. Z toho de fakt ne, když je to škodlivost tvoje. Za to já nemůžu. Jo, ty za to nemůžeš. Ne. Dobrý. Ne, počkej, takže přes žlutý nemůžem, jo? Já jsem ti to nechtěla říkat. Je, tak děkuju, že jsi mi to neřekla. Není zač. Cože? Počkej, v klidu. Ne, no tak. Maky, proč jsi přede mnou? Ale teď mě za chvilku doženeš, tak kdo co děláš? Kdo ti to dovolil? Já jsem si to dovolila sama. Koukám. Dobrý, už jsem u tebe. Ne, skoro. Ty jsi mě zase zdrhla. Bože. Ano. To není a tebe, ty nejsi bůh. Škoda. Čekal jsem něco ve stylu, ale tvůj ano. To nezní špatně. Tak, dobrý, dál. Tyhle ty platformy, ty jsou easy, 230 už jsme, jo. Hej, dnes je to nějak rychle, nepřijde ti? Hele, poslední dobou jo, to my se asi zlepšujeme. Ty a zlepšovat se? Ne. No, já to znamená chtěl říct, že jako... Tak si to myslí dál, holka. Jo, přesně tak. Nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. Rychle tady přes kuličky, Maky, neutíkej mi. Utíkám ti! Neutíkej mi. Já tě stejně doženu. Já vím. Proto jdu napřed, abys mě mohl dohnat. Já tě doženu, chytím si tě a uteču s tebou. A fuj, ještě něco chytnu. No, že jsi dosud nic nechytla. Divný, co? Jo. Tak, sem. Co pak děláš, Maky, že tam padáš? Jsem se tam totiž zasekla jako ty předtím. A nešlo mi to vyskočit. Jo, jasně. Tak ahoj. Proč to vždycky začíná tím, že já to prostě nedávám? Protože jsem prostě pomalá, no. Ne, ty jsi vždycky přede mnou, utečeš mi jak svin. A já jsem prostě pomalá, chápeš? A teďko najednou to dávám já. A nehraju to na vítězství. Já to nehraju na vítězství. Ne, vůbec, jenom. Počkej, ty... Já tě došednu! Už nejseš soutěživá, jo? Ne. Sakra, je to divný nějaký. Stárnu. Jo. Boha. Tak jo, počkáme na Maky, aby se neřeklo. V pohodě. Tak jo, a čau. Bože. No co, ty jsi řekla, že nechceš, abych na tebe čekal? No nechci. A, dobře. Dám ti, ne, už zase tohleto. Maky. No. Nemám to rád. Ne. Pokaž to. Já tě chci do... Jak se soustředí, ne? Svinka prostě, aby to tam, aby to dala rychlejc, ne? Aha. Uh-huh. Ne, no tak, halo, proč mi to vždycky spadne? Dělám to stejným stylem jako Maky a prostě ní... Nese spad. Maky, no, neser mě. Cože? Neser mě. Dobře. Dobrý. Jakou mám jít? Neřeknu. Proč ne? Žlutou. Modrá je to, ty sviní. Jak si myslela, ne, že prostě půjdu žlutou? Já to úplně totálně věděl, že prostě já jsem už věc vypadne. Tak počkáme hezky takhle na vendu. Jo. To ty si nespad. Ano. To víš, já už jsem se začal učit. Okej. Okay.
Jsme na 250, což je úplně super, jak to koukám, tak 5 lidí se na nás napojilo. Ještě tak zdravím. Máme v podstatě celý server pro sebe. Ano, to jsme měli i minul, když jsme to natáčeli. Jo. A pak to bylo, kde je Maki a Vendaly? Lidi, doufám, že se vám to líbilo a snad možná i v dalším díle se dostaneme dál. Já doufám, že jste počítali, kolikrát jsme umřeli. Jo, to jsme vám neřekli. Tak když tak si to puste znova a počítejte. Jo. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa, takže pa. Tak jo, čus.